Zdravím vás všechny, tady Ogi, jenom než vám pustím dnešní video, tak k němu mám takový malinkatý rychlý info. Celý bylo točený v extrémním raši, v extrémním adrenalínu, protože bylo točený zhruba 2 minuty po tom, co jsem rozlepil oči a vstal z postele. Zaspal jsem a zrovna v to ráno, kdy jsem zaspal, končila season, takže jsem musel rychle popadnout kameru, rychle video natočit. A kvůli tomu jsem si bohužel nevšiml, že jsem si správně nepoštiloval mikrofon a tak během celého videa je ta audio kvalita o trošku horší, než jste zvyklí, takže se za to chci moc omluvit. Každopádně obsah toho videa je naprosto úžasný a já doufám, že si ho moc užijete. A za 3 minuty a 28 vteřin do mých storage přiskočí 25 milionů goldů, 25 milionů elíků a 250 000 dark elixírů. Což znamená, že já si musím ještě narychlo vybrat tyhle ty odměny, protože moje odměny, moje magic itemy jsou v tuhle tu chvíli plný. Což znamená, switchuju na tuhle tu úžasnou bejsku, uvolnil jsem si místečko a musíme udělat první, koukám, že je tady ještě dark elixir drill, který mu chybí jeden den. Nevšiml jsem si. V tuhle tu chvíli teda klikám po já nevím kolika, 4, 5 měsících, kolik mám času, moc mluvím, 2 minuty, klikám na ten upgrade button a svůj town hall dostávám na neuvěřitelný level 13, což mi teda odemkne scattershoty, grand championa a nějakých pár trepek. 9 milionů 200 tisíc coinů a 8 dní upgrade timeu, jdeme na to. Klikám na finish now, rychle to speeduju. Máme teda novou town hall, level 13, dostal jsem samozřejmě tyhle ty všemožný boosty v tuhle chvíli. Pozbírám tadyhle zvodměnu, co tam máme dál, hlavně ty knížky budou problém. Minuta 15 na to, aby mi nepropadly tyhle ty knížky, pane bože. OK, speednu tadyhle tohle, laborku hodíme na 11, finishnu jí knížkou a v tuhle chvíli, pane bože, co mám dělat, počkej, vyberu tadyhle miliony, v tuhle chvíli bych možná mohl něco upgradenout v laborce, třeba healerky, OK, klidně healerku. Speednu, šup, healerka je pryč, aspoň tu knížku toho fightningu, 30 vteřin do konce. Vím, mám nápad, rychlá runa, šup a jedeme dál, hodíme elektrodraky, určitě, na to jsem se hrozně těšil. Vyberu knížku, musím ji zachránit. NE! Co to znamená pro moje magic itemy? 25, všechno se mi teda přičetlo a já se bojím, že jsem od ty knížky. Možná mi to stihne ještě přičíst. Absolutně nejhorší věc, co je ta, že já jsem fakt nestíhal. A přišel jsem teďka o 20% boosty na timery, na ceny. Každopádně, teďka začíná ta největší mánie a jde se utrácet. Jenom mi dejte 2 minutky. Vítám se zpátky, teďka už jsem o něco trošičku víc ready. Můžete mě podpořit zakoupením merče pod prvním odkazem v popisku. Děkuju. A poslední věc, než se do toho pustíme, jenom bych rád vypíchnul, že lidi, co mě sledují na Instagramu, samozřejmě věděli, že dnešní video vyjde, věděli taky, v kolik hodin vyjde a měli ke všem informacím nějaký ten náskok. Pokud chceš mít taky náskok, tak mě rozhodně sleduj tadyhle, anebo najdeš odkaz v popisku pod tímhle videem. Momentálně mám teda ve storagech 36 mega goldů, 26 mega elíků, nějakých 400 hadrů dark elíků. To je ještě částka, která se milionkrát změní, s ní se tady bude ještě hrozně moc zajíbat, protože jak se koukám do svých magic itemů, ještě pořád tady mám runy, ještě pořád tady jsou nějaký knížky a hlavně mám volných 5 buildrů z 5. Věc, kterou chci udělat jako úplně první, Barbara Yankanga mám na 64 a mojí prioritou je, abych ho dostal na tu 65, což je maximální level pro původní Town Hall 12, King na 65, to už začíná být docela masakr, takže to uděláme hned jako první, mám tady totiž Book of Heroes, šup tam s ním a King je teda v tuhle tu chvíli s těma boostama, co tady tenhle Town Hall poskytuje na krásném 70. levelu. Znamená to teda, že u Vardena mi chybí ještě bohužel 3 levely, ty jsem už absolutně nestihl vymaxovat, ale znáte to. Chtěl jsem kvůli tomu psychologickému wow efektu, že mám skutečně všechno perfektně na max čekat a nechat si přetejkat storage, tak jsem se rozhodl, že toho Vardena, takže ho na tu 40 dostanu až na dalším levelu Town Hall a vůbec to nevadí, protože všechno ostatní bylo krásně na maxu. Jsem rád, že jsme stihli, nebo že jsem stihl hodit tu laborku na 11. level, že jsem zrovna tam použil knížku, protože prostě bylo potřeba to tam nějakým způsobem posunout. Znamená to teda rovnou, že tam můžu zahájit nějaký další research. Za mě to bude třeba ten balon, protože já hraju v tuhle chvíli ještě pořád elektrodraky. Jsem si skoro jistý, že strategie e-draků je strategie, od který trošičku jako pominu, kterou možná
trošičku opustím, protože já hledám tady baraxy v tuhle tu chvíli, protože samozřejmě teďka poslední level, 15. level Berexu, který bude teďka konečně k dispozici, mi odemkne Dragon Ridery a myslím si, že tam budou hrát v těch útocích taky trošičku větší roli. No anebo představím úplně nějakou novou army kompozici, která mě v tuhle tu chvíli ještě ani jako nenapadá, jo. Klikám na shop, je tady Town Hall 13 pack. 1300 korun jsem nečekal. Každopádně, je to video po dlouhý době, vím, že jste se na to cosko hrozně těšili a taky vím, že se díky tomu, abych mohl točit tadyhle z ty videa, podíváte pod první odkaz popisu, kde najdete ten nemůžu protáčet. Ten nejlepší a ten nejkrásnější merch, jehož zakoupení mě podpoříte do tvorby dalších videí, přesně jako je tohlensto. Tuhlenstu chvíli už tady mi skáče buying, ano, opravdu musím konfirmovat to, že si to chci koupit, tuhlenstu šilnou oferku, tak teďka mi tady skočí nějaký unplaced item, jestli to chápu dobře. Máme tady teda Royal Championa, který s tím townhallovým boostem rovnou skočil na level 10, což je něco, na co se kouká. Fakt jdou z hustě. A potom by tady měl být teda ještě jeden unplacenutý item a to je teda Scattershot. Ono 14 sama o sobě, poslední dostupný level Town Hall pak už neodemyká žádnou jako novou defenzivní budovu, která by byla specifická pro ten level, stejně jako Town Hall 10 má X-Bowie, Town Hall 9 X-Bowie, Town Hall 10 Inferno Tower, Town Hall 11 Eagle Artillery, Town Hall 12. OK, právě mi došlo, že ani Town Hall 12 neměla nic takhle jako signifikantního, ale samozřejmě přibylo tam Inferno, přibyl tam ten workshop samozřejmě, takže ano, každý level Town Hall může nabídnout něco strašně, strašně skvělýho. To měla být úplně první, co jsem udělal, ano, ano, konfirmuju, přidej mi to tady teďka, you're all set, perfektní. Tak koukám, že teda v tomhle tom, ono se to hodí úplně krásně, týhle z tý season se teda bude hrát o skin, který je na Grand Championa a je to Shadow Champion, což je samozřejmě něco, co se mi teďka bude hrozně hodit, protože začínám sbírat skiny i na něj. Což mě teďka připomíná, nemám tady náhodou nějaký skin, už jako z předešlý season? Mám, přece jenom mám, já tady mám Gladiator Championa. No a věc, kterou chci teďka udělat hned jako první, je ta, že aniž bych se tady teďka koukal, co můžu plnit, to by samozřejmě trvalo hrozně dlouho, tak speednu tady 100 gemů, dalších 100 gemů, a dalších 100 gemů, protože ten 10% builder boost nám teďka hrozně moc usnadní celý průběh dnešního videa. Takže seberu tady ty boosty, to už nemůžu fitnout, jedno gemový donationy samozřejmě potřebuju taky. Co to teda znamená? Musím se podívat na stav svých magic itemů, protože nevím, jak to teďka mám s knížkama. V tuhle chvíli mám ještě jednu Book of Building. Scattershoty můžu mít dva, takže rovnou hodím ten další na tu výstavbu, aby se v tuhle chvíli připravil. A já jsem extrémně nerozhodný, já prostě nevím, jestli mám tu Book of Building použít na druhý scattershot, na Clan Castle, anebo na artillerku. Já fakt nevím. Pak tady byly teda ještě tady ty tři trepky, které v tuhle chvíli tam rychle plesknu. Jo, pro každýho Clash of Clans hráče je prostě den, kdy se upgradeuje Town Hall, fakt jako obrovský den, na který se jako nezapomíná, protože to se stává. Prakticky se to stalo jenom 13krát v mém životě za těch 7 let, co Clash of Clans hraju, takže ano, dnešní den je skutečně speciální den. Každopádně, byli jsme v té laborce, já teda v tuhle chvíli hodím balon na 9, rozhodl jsem se, že to udělám, šup tam s ním, je to rovnou speednutý. Balony teda dostali na tom levelu 9, krásný nový skin, což je paráda, na to se moc hezky kouká. No a na úplně poslední level balonu, na 10. level, bude potřebovat ještě jeden level Town Hall. Ano, koukám, všiml jsem si, že mi ještě za těch 100 gemů jsem si měl koupit Research Boost 10%, teďka už se na to kouká o něco líp. Přemýšlím, co udělat teďka s Dark Eikama, protože těch bych se nějakým způsobem taky docela rád zbavil. Headhunter, přátelé, Headhunter, vím, že to je trupa, se kterou se budu setkávat mnohem častěji na tomhle levelu Town Hall a myslím si, že je potřeba mít tady nějakýho dalšího panáčka, nějakou další trupu, která bude na maxu, protože samozřejmě je to něco strašně satisfying, když se tady můžu teďka podívat na nějaký ty své spely nebo tady na začátku na goblina a vědět, že tam v tuhle chvíli není možnost upgradeovat a že mám prostě klid tady, OK, že na to nemusím myslet. Takže tam rovnou teďka všechny naházíme, což znamená, že za 4,5 hodinky tady z toho celého researche spadnou nějaký 4,5 dne. Prostě spadne ještě z tohohle celého researche toho Edantra. Takže pak už to bude jenom krásný, když se dní. Samozřejmě ty upgrade timery na tomhle levelu Town Hall už jsou fakt jakože enormní. To je prostě extrém všech extrémů. To víme. Věc, na kterou je samozřejmě třeba taky myslet, mezi moje další priority rozhodně bude patřit dát Town Hall na maximální level. To bude patřit rozhodně mezi moje priority
spolu s upgradováním Army Campů, protože Army Campy půjdou na maximální level, což je 11. A vlastně zařídí mi to, abych při bitvách měl neuvěřitelnou kapacitu. 300 trupů, já si pamatuju, když jsem hrál Cocko před strašnou spoustou let, když jsme začínali točit a měl jsem kapacitu třeba 180 nebo jenom 200 a myslel jsem si, jak je to hrozně moc. Wow, otevřít teďka tady ten Army tab a vidět tam Heroes prostě 4 postavy. Je fakt neuvěřitelný. Co jsem se nakonec rozhodl udělat teda s knížkou, je postavit druhý scattershot, čistě jenom protože je to strašně důležitá defenzivní budova, myslím si, že by měla být co nejdřív postavená. No a následně jsem se teda rozhodl dát 14,5 milionů goldů do upgradeu Clan Castle, protože pro mě je to obrovská priorita. Stejně jako Eagle Artillerka, tady na další level rovnou teďka, no a najednou se nacházíme na 5,5 milionech coinů goldů. Ještě tady samozřejmě máme nějaký runy, takže tady se ještě bude upgradeovat, žádnej strach. No a co se elixíru týče, tak tuším, že tady ještě furt mám Book of Heroes. Nemám Book of Heroes, ale vím, že je tady schovaná v oferce, takže ještě jdeme koupit tuhle tu oferku za 129 korun. V praxi to teda znamená, že teďka si u Grand Wardena odškrtnou dalších, lusknutím prstu si odškrtnou dalších 10 milionů elíků, což znamená šup, hop a Grand Warden je v tuhle tu chvíli na levelu 38. Podíváme se tadyhle ještě, jestli dneska náhodou tady se nechovává tady pro mě knížka. Další věc, kterou jsem málem jsem na ní na vteřinku zapomněl, je to, že tady mám rezulty z Clan Games. Takže tady bude nějaká další knížka, je to Book of Elixir. A koukám, že tady bude ještě Rune of Dark Elixir. A víte co? Rozhodl jsem se, že vezmeme i tu oferku za 179, protože si myslím, že ty knížky, co tam jsou, se mi ještě můžou teďka docela dost hodit. Koukám, že se tady furt ptá na nějaký konfirmace. Mám pocit, že si teďka můj telefon myslí, že k němu sedlo nějaký dítě, který má mě ukradlo kreditku a prostě skupuje jednu oferku za druhou, protože samozřejmě v Clash of Clans takováhle mánie oferková není absolutně vůbec běžná. No a znamená to teda, že já toho Headhuntera můžu rovnou speednout, což znamená, že tady odpustím nějaký ten timer u něj, který tady běžel. No a teďka se můžu zbavit ještě tady těch elixírů se použití nějakého dalšího upgradeu. Za mě to teďka nebude ani trupa, ne, bude to spell. Musíme ještě nějaký spely určitě hodit na další level. Takže za mě určitě heal spell na max. Heal spell na maxu je něco, co se samozřejmě krásně využije, je to něco, co je potřeba v té hře. Pane bože, heal spell na osmičce, no já jsem úplně spokojený. Runa elixíru, rovnou jsem si doplnil opět story, že fakt nechci vidět, kolik se tady to. Schválně mi někdo do komentářů spočítejte, kolik, jestli to někdo spočítáte, tak doma ode mě dostanete srdíčko a budete největší frajeři na světě. Schválně mi zkuste spočítat, kolik resources se v dnešním videu utratilo, od začátku videa až po konec videa. Jestli tohle jste někdo spočítáte, tak se vám osobně v příštím videu z Clash of Clans pokloním. OK, pojďme si tady teda v tuhle tu chvíli nějakým způsobem naťukat ty rewardy, jak se mi to povede. Oh, pardon. Tady musím zvolit runu a tady samozřejmě zvolím taky runu. Koleknu si ty rewardy. No a teďka se mě, jelikož jsem měl 4000 těch pointů samozřejmě, tak se mě to zeptá ještě na jednu extra rewardu. To bude ten Book of Spells, který budu teďka využít. Odměny jsou teda docela solidní, musím říct, že Clan Gamesy jsou hodně štědrá věc, jsem hrozně rád, že to v té hře je. Úplně reálně nevím, jestli to bude Jump Spell, jestli to bude Clone Spell, anebo jestli to bude ten Invisibility Spell, ale vím, že Invisibility Spell je hrozně OP na vyšších levelech Town Halls a lidi, co s ním umí útočit, jsou absolutní mistři. A já chci být taky absolutní mistr, takže za mě to bude teda ten Invis spell, který je tímhle s tím momentem, počínaje tímhle s tím momentem už taky na maxu. Přátelé, já koukám, že se mi to tady nějakým způsobem jako začíná zhasínat, tady ta nabídka. Pane bože, mě ani nestačí Dark Elixir Storage. To znamená, že já tady mám výběr v tuhle tu chvíli docela omezený a půjdu třeba do těch Valkýrek. Čistě jenom, protože Valkýrky jsou naprosto úžasný bojovnice. Každopádně to znamená, že tady mám ještě jednu Book of Building, kterou jsem tady extra takhle na poslední chviličku úplně vymačkal. No a s tou extra Book of Building, samozřejmě můžu hodit skedržet na dvojku, ale na to mi v tuhle chvíli opět nestačí storage. Hodím to ty Eagle Artillerce, já na ní prostě koukám od samého začátku, já jsem se strašně těšil, až ji hodím na tu čtyřku, ať nemusím prostě čumět na to, že ještě není upgradenutá a myslím si, že k té Town Hall takhle, když vidím tu Eagle Artillerku vedle té Town Hall, tak to sobě prostě krásně ladí, krásně to k sobě patří. Mám tady ještě nějaký Disorse Potiony, ale samozřejmě mám tady teďka v tuhle chvíli zapnutý ten boost pětidenní od té Town Hall, takže v tuhle chvíli je zbytečný, abych nějakým dalším způsobem tady wasteoval, konkrétně teda ty Disorse Potiony. 5 Bloodborne Potionů, ještě pořád tady mám jednu runu goldu, furt mi to tady se obměňuje samozřejmě jedna věc za druhou. Takže ještě v tuhle chvíli budu muset rozdat 4 buildry mezi nějaký budovy. Samozřejmě přemýšlel jsem, že v tuhle chvíli se vrhnu do nějakých inferen, že se tady vrhnu do nějakých naprostých brutalit, ale knížky už v tuhle chvíli nemám a koukám, že opravdu když chci upgradenout nějakou
řekněme, znamenitější, razantnější, lepší budovu, tak mi na to prostě a jednoduše nestačí storage. Což znamená, že jsem se rozhodl, že všechny tyhle ty 4 buildry v tuhle tu chvíli použiju na upgrade storage. Což znamená, vezmu tadyhle storage, no a potom dopomůžu si, ano. Přemýšlel jsem, že toho posledního buildra použiju taky, ale toho bych si raději nechal tak trošku jako volnějšího čistě, ať tady mám nějakou jako možnost tou bojskou ještě hejbat. A proto tady budu s tím posledním buildrem teďka upgradeovat tady tu bombičku, tak třeba na ten 4. level. Rovnou to boostnu, hodím tam jednoho buildra, hodím tam druhej, hodím tam třetí a brzdím, zase jo? Zase se zbrzdím, ono tady spadne nějaký ten upgrade timer na těch storagech aspoň, potom tam hodím teda gold storage, no a potom se vrhnu do toho naprostýho, do té naprosté brutality, do toho extrémního upgradeování, ale to už bude samozřejmě potom na příští video, abyste u toho byli třeba se mnou, pokud budete chtít. Co se builder basicy týče, jenom takový rychlej update, který jsem vám tady chtěl v tuhle chvíli hodit, mám builder hall na devítce, mám skoro maxnutý, mám zdi skoro všechny na level 8, což pokud hrajete builder base, tak víte, že je strašně těžký něčeho takového docílit. Mám teda postavený tady lava launcher, tak úplně celá base je v tuhle chvíli na maxu pro builder hall level 8. Samozřejmě věc, o kterou se teďka snažím, je tady otohat, který ho můžu teďka hodit na level 3 koukám a dokonce i na level 4. A jakmile bych ho dostal na level 5, což se odemkne až s... koukám tady Battle Machine na 30, tak potom bych dostal buildra, který by mohl přecestovat i mezi klasickou vesnicí, takže bych si mohl při tom novém levelu townhall teďka v klasický base pomoct šestým buildrem. O tom bych mohl samozřejmě taky udělat video, věřím, že spousta z vás, že téměř všichni ví, jak tadyhle ta věc funguje, je to totiž dost zajímavý a koukám samozřejmě teda Mega Tesla je tady na 9, ale to jsem vám chtěl ukázat, že i builder holku hraju, že hraju fakt jako poctivě, tohle je ta záchodovka, kterou si prostě dopřeju ráno, odpoledne, večer, nehledě na to, kolik je hodin. Ale každopádně věc, kterou rozhodně chci zakončit dnešní video, bude útok. Přátelé, našel jsem vhodnou oběť, OK? Ruku na srdce, tohle to není absolutně silná tohle 12. Není to ani soupeř, proti kterému bych měl dneska vyrazit. A ano, vím, že tohle soupeře naprosto rozdrtím, ale podívejte se na ten loot. Já si myslím, že tohle je úplně materiál na YouTube video. 1 400 000 od goldů a elixíru a 10 000 v dark elixírech. Mám tady teda samozřejmě spely, který teďka takhle krásně použiju. Je to taková moje oblíbená strategie, kdy se prostě zbavíte tady budov, které jsou v okolí air defensí. Samozřejmě je dobrý u toho sledovat taky tadyhle ty air sweepery, protože to je věc, která vám může úplně zničit útok. A koukám, že teďka jsem použil úplně špatně tam ty lightningy. Nebudeme se o tom bavit. Jo, jsem ve stresu, po dlouhý době samozřejmě točím takhle cocko útok před váma. A potom za použití earthquakeů se snažíte zničit co největší množství defenzívy. No a v tuhle chvíli už jenom stačí začít, začnete takhle jako light, abyste nezaktivovali Eagle Artillerku, tak použijete jenom 4 elektrodraky, těma se tak jako trošku prorazíte cestu, necháte tu armádu nějakým způsobem navíst ke středu basky. No a tuhle, koukám, že ty elektrodrakové dostali trošičku jako svítivější křídílka na tom 4. levelu, vypadá to dobře. No a když už máte takhle otevřený střed, tak už můžete jít krásnej full force. Koukám, že ta armáda je strašně zvláštně natrénovaná, protože běžně tam těch balonů mývám víc. Každopádně, Inferna mi tady do toho šijou, dobrý, dráci žijou. Grand Champion úplně poprvé položený v historii mýho YouTube kanálu a mýho účtu, taky velká věc. Použil jsem Vardenovu abilitku kvůli tomu Inferno, který mě tady probíjelo brutálním způsobem. No a teďka, věc, na kterou jsem nejvíce ready, je tato abilitka, přátelé. Nádherný, postaral se tady o těch pár defenzivních budov, který stále takhle u sebe. Samozřejmě Grand Champion je loknutý na defenzivní budovy, je to strašně úžasný hrdina, je to strašně zvláštní hrdina. No a samozřejmě v tomhle útoku bylo tady strašně moc chyb, o kterých bych se s váma radši ani nebavil. Každopádně podařilo se mi vyludit tohle z toho týpečka na úplnej max. Ještě aby ne s tohle s tou armádou, to by samozřejmě byla obrovská ostuda, kdyby se to nepovedlo. A tohle by z dnešního videa bylo všechno, pokud byste chtěli víc videí z Cocka, pokud byste chtěli vidět přímo jako útočící videa, nebo jenom prostě pokračování té mojí cesty na Townhall 13, tak rozhodně dejte like, nebojte se o to napsat do komentáře, napište si o to u mě na Instagramu, dejte mi prostě vědět, projevte mi ten support u téhle série a já budu přesně vědět, co s váma budu potom následovně chtít dělat. A to bude úplná pecka. Já vám teda hrozně moc děkuju, že jste sledovali dnešní video. Mějte se moc hezky. Budu se na vás zase těšit příště. Townhall 13, baby! Yes!